Člověk musí být spíš střelec, než přemýšlivý analytik. Říká řídící letového provozu. Si představuju, jak jdu na přistání a říkám, Jardo, kam? Říká, zkus trojku, hele. A kdyby tam něco bylo, tak dvojku. Měsíc je veřejný, postavme na něm globální vesnici, říká šéf Evropské kosmické agentury. Lidé tam poletí za 6 let. Není to pravda, já jsem v tomhle pořadu dostal pozemek na měsíci, blízko základny, chraň pámbu, mě tam vlíz někdo. To je veřejný. A Češi nejvíce poškozují životní prostředí elektrárnami a chovem prasat. A tady píše ten odborník, málo koho napadne, jaké má vepřo knedlo zelo dopad na životní prostředí. Říká pan Vladimír Kočí. A je to prej tím, jak jíme hodně toho vepřového, tak musíme dělat hodně potravin pro ty prasata a tím nějak produkujeme hodně škodlivin. Nemluvím o tom, co děláme potom vepřo knedlu zelu. Ale tak to vidíte, každý, kdo jí vepřo knedlo zelo, je neekologický, tomu byste nevěřili. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Pan Odvárka je tady, je výborně.